Žijeme ve světě, který je plný škatulek a společnost se nás do nich snaží napasovat. Ke každý z nich se ještě k tomu váží určitý očekávání. I se škatulkou lesba se vážou mnohý stereotypní předpoklady, například o vzhledu nebo oblékání. Nalakovaný nehty, dlouhý vlasy a šaty do nich ale nepatří. Jako kdyby snad existoval nějaký nepsaný kodex nebo prototyp toho, jak má taková lesba vypadat. Býváme v životě mnohokrát tlačení do toho být normální. Příliš nevybočovat, protože v naší společnosti je normální být heterosexuální. Naučila jsem se i já vnímat svůj svět od malička skrz určitý heteronormativní vzorce. Vlastně i díky tomuhle mě téměř až do svých 25 let ani nenapadlo, že bych někdy mohla mít vztah s holkou. Protože od toho to přece byli kluci. Kdybych si nedovolila vnímat holku jako objekt touhy nebo dokonce jako potenciálního partnera. To všechno až do chvíle, kdy jsem se bezhlavě zamilovala do ženy, svojí současné partnerky, se kterou jsem už přes 3,5 roku. Moje sexualita je ale jenom jedna z mnoha informací o mě. Není jedinou věcí, která by mě definovala a od které by se nutně musel odvíjet celý zbytek mýho života, včetně mýho vzhledu a oblikání. A jenom proto, že nenaplňuji tyhle stereotypní očekávání o tom, jak taková lesba vypadá, setkávám se s tím, že okolí zpochybňuje to, co cítím a to, kdo jsem. A to nejen ze strany většinové společnosti, která pravděpodobně nemá představu o tom, jak se můžu cítit, tak mnohdy i ze strany samotné gay komunity. Muži se mě snaží přesvědčit o tom, že nejsem na holky, protože takhle zkrátka lesby nevypadají. Vnucují mi myšlenku toho, že jenom nevím, co chci, protože jsem ještě nepotkala toho pravýho muže nebo nezažila pořádný sex. A oni jsou samozřejmě tím osudným, který by mi dokázal, že můj vztah s holkou je vlastně omyl. Přála bych si jít bez povšimnutí se svojí holkou za ruku po ulici, dát jí v klubu pusu, bez toho, aniž by na nás koukali kluci, kteří mají dojem, že si ji dáváme jenom proto, aby jsme na to zbalili. Když jim ale zdvořile vysvětlíme, že jsme pár, zpravidla to ignorují, protože nám prostě nevěří. Když to ale vykrystalizuje do situace, kdy před mýma očima začnou svědomím toho, že jsme pár, flirtovat s mojí přítelkyní, říkáte si proč. Je unavující pořád dokola někomu dokazovat, co cítíte a snažit se vysvětlit, že je to úplně stejné. V heterovztahu nemusíte nikomu dokazovat, že svého partnera milujete. Lidé se mě skutečně někdy ptají, jestli se taky milujeme, jestli na sebe žádlíme, anebo jestli máme dovoleno randit s někým jiným. Jako kdyby moje láska k holce byla něco méně než moje láska ke klukovi. Ale díky všem těmhle situacím jsem si uvědomila, jak moc jsem ráda za to, co mě potkalo, protože teď dokážu být mnohem citlivější a tolerantnější jakýmkoliv odlišnostem a nevnímat svět tak černobíle. Životní zkušenost, která mě nejvíc ovlivnila a nejvíc mi otevřela oči, bylo to, že jsem se zamilovala do holky.